Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice značky Monary. Poslední kolekce tohoto roku a hned v tak nádherné barevnosti a já vás vítám v našem růžovém království. Aktuálně Monary vyrobilo nádhernou kolekci, kde prim hraje růžová, jemná off-white a šedá. Takže tuto kolekci si představíme a už aktuálně od víkendu ji můžete najít na www.legabriela.cz. Mimo to si samozřejmě představíme ještě jiné kousky a změníme barevnost. Takže nebojte, nebude to jenom o růžové, ale podíváme se na nové šaty značky Sew Comfy v červené, v smaragdově zelené. Takže ženy, které milují výraznější barvy a chtějí pod stromečkem zářit ne v pudrech, ale v odstínech, které mají říz, tak si počkají. A milovnice zlaté také posečkají, protože i kolekce Tobis a jejich zlatá záře, tak tu si představíme také. Takže bude to hodně nabitý díl různými barvičkami, ale my se teď podíváme na video, jak to holkám slušelo v překrásné snové růžové, šedé a off-white. Já děkuji kolegyňkám, protože bez nich by ten pořad byl pořád jenom o mně a nedokázali byste si představit, jak vypadá kolekce na blondýnce, na dlouhou vlásce, na takové postavě, takže díky tomu můžete vidět prostě různé typy žen. Takže já vřele děkuji celému týmu, že tvoříme tento pořad. Je už to taková trošku nostalgie, jdeme ke konci roku a on člověk má, aspoň teda já to tak mám, že si tak dělám pořádek v tom, co jsem prožila za ten rok a tak dělám všechno pro to, abych se z chyb, které jsem nadělala, poučila a neopakovala už je, aby už ten další rok byl prostě čím dál lepší, čistší a hlavně já, abych se posouvala jak jako bytost, jako žena, jako maminka, ale také s pořadem, aby vás to stále bavilo a abyste se stále dozvídali to, co vlastně chcete vědět, s tím, že vám představíme zblízka kolekci. Protože ne vždycky z fotek můžete
budete vidět tu kolekci tak, jak si zaslouží. A já určitě začnu s mikinkou, která je prostě nádherná, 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 právě proto, že byly zvoleny nestejnoměrné pruhy. Tady se zastavím, protože málo kdo ví něco o proužcích. My jsme si v létě v Marina stylu říkali, že pruhy ne vždy rozšiřují. A toto je ten příklad, kdy vlastně, když zvolíte nestejnoměrný pruh, to znamená širší pruh, tenčí pruh, a opět tady hra s tím, že přechází raglánový rukáv v krémový, tak tím pádem vlastně ona nerozšiřuje opticky. Právě ta stejnost těch horizontálních pruhů rozšiřuje a jestliže jsou ještě na krajích, na bocích třeba špatně sesazené, tak je to vůbec tragédie. Často uvidíte třeba u levnějších značek nebo u prostě špatně ušitých věcí. Takže Monary mikina se stojáčkem, krása, krása, s nádherným detailem na rukávu, já to ještě takhle přiblížím, protože vím, že na to čekáte, na to Monary, a líbí se vám, když vám to trošičku ukazuju zblízka, tak začneme z leginka tím. Hlavním tématem jsou zde samozřejmě mikinky, takové ty modelové, jemňonké, které ledaco zvydrží. A ať už teda tu růžovou zvolíte jenom v rámci takhle nápisu lehoulinkastě, jenom jako nádech. A nebo si tu růžovou užijete úplně, úplně naplno, třeba tady s touto ženou. Ta nás baví velmi, je hebunká, měkonká a prostě ten nápad v podobě obrázku je úplně, úplně jiný. Takže šedý podtón, pozor ženy, tyhle ty šedé odstíny jsou studené, takže kdo zná barevnou typologii, tak podotýkám, že tato kolekce je převážně na studených tónech. I když je to šedá, tak je to ta studená šedá s takovým tím stříbřitým nádechem. Nádherný minimalistický svetr zase. Pro všechny ležérní typy, pro všechny ženy, které milují čistotu bez kamínku, Monary skutečně umí portfolio doleva doprava. Stačí si počkat na ten svůj kousek. Takže tady za mě absolutní nádhera pro minimalisty a pro ženy, které právě milují čistotu bez kamínku, bez ozdob. Avšak, kdo je úplně jiný, tak si zvolí tuto mikinu, která třeba baví konkrétně mě, protože je to tón v tónu, ale je tam leopard vtisknutý a na tom vlastně bílé flitříky, které jsou tak jenom jako jakoby poprašek toho sněhu, který nám teď všude v České republice napadl. Takže tato mikina za mě velmi krásná, jestliže neholdujete úplně kontrastním fliturům, kontrastním nápisům, tak tady je to tón v tónu. Můžu to všechny typy, protože je to ta lomená bílá, takže ta bílá samozřejmě je vhodná absolutně pro všechny. Mikina v pudru s zipem, prostě trošičku sporty nádech, ale také minimalistická, čistá a jenom tady 3D gumový nápis. A já už se dostávám k něčemu, co je zcela mimořádné, zcela mimořádné. Svetr, který je vyroben v Itálii velice zajímavou technologií, a to nástřikem. On je dělaný ručně a úplně jinak. Když se podíváte na něj zevnitř, tak uvidíte, že vlastně je jednobarevný, je krémový. Ale z druhé strany vidíme, že vlastně je aplikována ta barva, která tvoří ten vzor. Na tom potom ještě lehký zátěr, já doufám, že to půjde na tu kameru vidět, že tady jsou ještě takové jakoby růžovkasto, zelinkasté, do stříbra takové zvláštní efekty, takové zátěry. A na tom ještě kamínky, které ukazují na future, to znamená budoucnost. Krásný, příjemný svetr, dělaný hlavně na bavlně, převážně velmi příjemný na tělo. A vidíte zase střih, který je jakoby nestejnoměrný, on je trošičku tvarovaný dole a velmi, velmi pěkně vypadá oblečený. Samozřejmostí na dotvoření celého looku je prostě zase opět a opět kožíšek, tentokrát ve světlé verzi. Blondýnkám velmi sluší tento odstín, takže nejenom teda blondýnkám, ale blondýnkám převážně. A ať už ho zvolíte na večerní šaty, což by vás možná nenapadlo a nějaký ples tam třeba chystáte, tak na večerních šatech vypadá báječně. No a samozřejmě k džínám, takhle klasicky k čemukoli, nebo z lehinka na jednoduchou halenku, košili, vypadá perfektně. Já tady mám záměrně ještě posledního mohikána. Je to poslední, úplně poslední kabát v téhleté barvě. Je to 42 velikost. A opravdu je to vlna kašmír. Ženy, které milují kvalitu, milují čisté střihy, tak poslední kousek čeká přímo na vás. No a do té kolekce se mi hodil tak nesmírně, že jsem vám ho tady prostě musela vypíchnout. Takže Carla Ponti v Itálii vyrobené. Nenajdete na každém rohu, absolutně ne, protože opravdu je to z jihu Itálie mimořádná kvalita těchto kabátů.
Teď se zastavíme se trošičku o tom, co mám na sobě já, a pak si pustíme video a povíme si něco o další části kolekce. Tady je to, ženy, u Monary hodně o tom, abyste si vybrali správně velikost. Prosíme, volte si o číslo menší, než jste klasicky zvykle v klasické konfekci, protože je to německá značka. Ona má trošičku ty střihy udělané i volnější, takže abyste nám v tom neplandali, vždycky se podívejte na tu modelku, podívejte se, jak to na ní vypadá. Jestliže to je jako volné, tak to má být volné. Určitě z toho jako neuděláte slim fit, když si vezmete o 3 čísla menší velikost, tak se to jako nepodaří udělat z toho slim fit. Modelky u Monary, které máme na stránkách, tak mají většinou na sobě právě 36, takže ona, i když je hubená, tak si nevezme 34, ale nechá ten střih jako vyniknout. Já chápu, že v České republice to mnohdy takhle ženy nechápou, a proto my tam píšeme o velikost menší, o velikost menší. O číslo prostě berte o velikost menší, jestliže nepíšeme jinak, jako například u této vesty, která právě přes prsa nepustí a je lepší tam naopak brát svou klasickou konfekční velikost. A já se ještě tady opravdu zastavím u počinu značky Top Biz, o které jsme si říkali o této značce minulý díl. A já děkuji za vaše reakce, že se kolekce líbí. Už nám píšete, že jste spokojeni s materiály, že jste prostě nadšené z toho, jak hezky to vypadá, jak hezky to sedí. Takže to jsme velice, velice rádi. No a další počin značky Top Biz, tak to jsem se zamilovala já, protože za mě snová záležitost. Spojila jsem to s džínami značky Esqvalo. Nové opasky, které se doufám stihnou objevit na našich stránkách www.lagabriela.cz, tak doufám, že stihneme nafotit všechny tyto krásné nové opasky, které jsou kožené a dotvoří ten look. No a ta jemnost tady této halenky, kdy si můžete kasat rukáv, je to viskóza, jemňoulinkastá, velice příjemná a právě vhodná na různé tvoření a kombinace. Říkáte si, krémová není pro mě, tak já vás tady potěším, protože máme ještě černou sestřičku. A teď pojďme na to video. Jsme přešli úplně někam jinam, do světa barev, výrazu, a na své si přijdou také milovnice černé. Slíbila jsem vám Top Biz halenku v černé, mám ji na sobě, takže můžete kombinovat. Nechala jsem si záměrně úplně stejný spodní díl, úplně stejný opasek. Je to jenom o vás, jestli milujete spíše světlejší barvičky, anebo teda tu klasickou černou, s kterou si můžete dělat cokoliv. Nás baví úplně jemný volánek, který je z šifonu, je úplně jako jenom tak decentní a můžete samozřejmě jako nechávat rozvázánu, nemusíte vázat ke krku, ale můžete nechat takto. Jednoduché lístečky na spodní partii, takové úplně jako detaily, které tvoří ten celek. No a potom ten materiál, ten se slovy nedá prostě popsat. Takže jestliže jednou vyzkoušíte to bez, tak se prostě většinou zamilujete a už nebudete chtít příliš jako slevovat ze svých nároků, co se týká materiálu. A pojďme se podívat ještě na jeden počin, který to bys tady udělal, a určitě si prohlédněte nebo uvidíte na videu, na záznamech, které vlastně myslím, že Míša měla na sobě tenhle ten krásný kousek.
ve spodní partii právě vzor, kdy jsme si říkali, že vlastně vzor lehce můžete použít na krytí čehokoliv. Protože ve vzoru se ledacos ztratí, takže opět, když žena chce odpoutat pozornost, tak by se dalo říct, že naopak použije vzor tam, kde chce, abyste se dívali, ale v tom vzoru se ztratí to bříško. Kdyby ta spodní partie byla hladká, v hladkosti a v čisté linii, se mnohem více proznačí všechny nedokonalosti. To určitě znáte, když nosíte kalhoty, třeba světlé, a není na nich potisk, jsou světlé. Tak jakýkoliv nedostatek, nějaký dělíček a tak dále se prostě proznačí a jde vidět. Úplně stejně funguje tady tenhle fígl. Vzadu hladká halenka nebo tričko, záleží, jak to nazýváte, protože my tomu říkáme tričko, ale spousta z vás tomu říká právě halenka. No a řasení na jedné straně tvoří v té partii takovou zajímavou věc, kdy to je trošičku jiné. Právě to posouvá to tričko do říše něčeho extra. Ať už zvolíte třeba bílý spodní díl nebo pink, a nebo si můžete vybrat jakoukoliv barvičku od černé až po tmavě modrou, tak rafinované to tričko je. A pojďme se podívat, cože to tady máme v té zlaté. Jednoduše zlatou milujeme. Milujeme, protože dodá něco extra. Je to hojnost, je to radost ze života. A když se do té zlaté skutečně s chutí obléknete. A tato zlatá, ještě podotýkám, že není úplně taková ta, když se řekne zlatá, si možná představíte jako ten žlutý kov, úplně ten žlutý. Tady je to tak rafinovaně vytvořené, že je to vlastně na béžovém podtónu a do toho jsou jenom ty lurexové nitky jako vetkávány, takže je to velice příjemné na tělo, nic nekouše, je to jemné. Zároveň vidíte, že se dá tvořit krásně V. Už pod to můžete dát jednoduché černé tílko a máte hotovo. No a ty kalhoty k tomu, které jsou vyhotovené takhle do setíku, tak ty jsou úžasné. Volnější, do gumy, lehce lemované, jenom kapsy právě na vyštíhlení. No a určitě jste si všimli, že jsou čím dál víc a víc a víc moderní, prostě široké kalhoty, takže i ten střih je vlastně, dá se říct, rovný. Není široký, není rozšířený, než jsou to zvony. Ale je široký. Velice příjemná splývavá látka, prosím, ještě co se týká gramáže, tak je to spíše určeno teď dovnitř, ne ven. Myslím si, že většina z vás by v tom teďka aktuálně, když je minus 10, zmrzla. Ale my to spíše myslíme buď teda na jaro, klidně na léto, na cestování, anebo teď právě jako komplet ke stromečku. Možná jedete někam do hor, možná prostě budete plánovat, já nevím, třeba Vánoce na chalupě a chcete se hezky obléci, ale třeba nechcete být úplně v šatech, tak za mě tohle je prostě komplet, který bude vypadat skvěle. A budete se v něm i skvěle cítit, protože je to vlastně v podstatě na způsob teplákovky. Vidíte, že stačí šperk a já pomalu můžu vyrazit do divadla. Takže je to čistě o vás. Ještě Soukomfy takhle dodalo, protože tohle byl Topbiz a Soukomfy vytvořil ještě ve stejném materiálu vlastně, takže to je taková čistá náhoda, tak vytvořil do Včka, ale ne do ostrého Včka, skvěle padnoucí tričko. Já jsem měla na sobě XS na těch fotkách, takže pozor, budu to psát všechno do popisu, abyste se v tom trošinku vyznali. No a my se pojďme podívat ještě na jednu krásnou a opravdu krásnou záležitost. Zajímavá záležitost, puntíček. Zkombinujte Topbiz a Monary rafinovaně, jinak zajímavě. Tady vidíte, co udělá jedna vesta, která je prostě úžasná, báječná. Milé ženy, toto je trend absolutně ve světě. Já úplně chápu, proč se stal trendem, proč je to tak mimořádné a jiné. Ať už si vyberete krémovou nebo tady tuto černou, tak ona kryje partii jakoby těch plotínek, toho, těch zad, takže je velmi fajn i třeba do interiéru, protože ne každý má teplíčko v kanceláři, jak to pořád poslouchá. Takže hlavní, co vlastně vždycky jako zateplit, tak je partie trupu a tady ta vesta splňuje vše. A navíc protáhne do výšky, je skvělá místo saka, pokud můžete nosit tyhle ty kousky. A i kdybyste zvolili tu krémovou nebo černou, uděláte dobře. Dukte, úžasné, to bez puntíkované halence, košily, říkejte tomu, jak chcete. Je báječná, řidičky jásají, protože je pružná v tahu, to znamená, můžu se hýbat, můžu dělat cokoliv, přestože zůstává zapnutá až u krku, tak se můžu hýbat, což je velmi mimořádné, protože já mám třeba širší ramena a ne v každé košili mám komfort v pohybu. Komu vadí vazačka, která mě třeba přijde právě zajímavá, jiná a tak dále, dá se oddělat, je tam pouze na poutku, takže dá se tam jako vytáhnout.
a stačí rozepnout, udělat si výstřih tak velký, jak potřebujete, jak chcete. No a rázem vlastně Helenka může sloužit asi k tisícům outfitů, které si vlastně vyhotovíte. Takže určitě na našich stránkách jsme nafotili minimálně dva, co jsme stihli, ale těch verzí a variant je opravdu hodně. Stačilo k Helence, protože prostě puntík černá bílá, respektive to není bílá, ale je to smetanová, takže mnohem menší kontrast, než když máte tu ostře bílou, takže je taková, bych řekla, i pěkná k obličeji, i když už máme ten prosinec a třeba nejsme tak opálené. No a co tady máme dále za mnou, to jsou šaty, šaty nádherné, šaty krásné, značky jsou Comfy, také poslední kolekce letošního roku. Konce. Uteklo to jako vždy s vámi, je to neuvěřitelné. Mám toho tolik co říct, co se týká oblékání a toho, co nového přinášíme k nám na prodejnu La Gabriela, že mi nestačí ten čas, který jsme si určili jako maximálku. Ale musím vám ukázat, ty skvostné šaty jsou Comfy, protože si to zaslouží. Ať už mladá paní návrhářka, a nebo prostě tyto kousky krásné. Šaty smaragdová, stejný střih, jako jste viděli v minulém díle, ty černé, prolamované, vlastně taková velká naddimenzovaná kohoutí stopa, tak tady je máme ve smaragdové. Velice sedí ženám, které mají třeba užší ramena, větší poprsí a chtějí schovat bříško a zadeček. Takže vřela doporučuji tento střih, který je mimořádně rafinovaný právě na tento typ postavy. Zvířecí vzory. Nikdy nevídou z módy, nikdy, skutečně nikdy, protože jsou nadčasové. Žena, která v sobě skrývá šelmu, tak vždy bude vypadat dobře v zvířecím vzoru. Je to ostřejší vzor, avšak v této kombinaci té smaragdové, zelené, šedé a černé jde o zcela mimořádnou záležitost. V rovnějším střihu dodává nos opaskem ve stejné barvě, takže ženy, ať už chcete tvar, dáte opasek, můžete dát i kožený opasek, a nebo teda ženy, které právě chtějí ledacos jako schovat, tak nějak decentně, třeba i ta bříška, o kterých jsme hovořili posledních pár dílů, tak tyto jsou skvělé. Řasení na rukávech, opět věc, která svědčí ženskosti a vypadáte v nich, v těch šatech vždycky krásně. Volnější rukáv dole na gumičku, příjemný materiál na omák, velice krásný. Takže nádherné šaty, no a poslední šaty, mimo ty, co mám na sobě, tak opět zvířená, ale ve smetánkovo-černé kombinaci, ne tak kontrastní, jako třeba černá a bílá. Což je zajímavé, že vlastně, když máte klasickou černou a bílou, sluší to vyloženě jen a pouze některým zimám. Tento vzor sluší mnohem většímu typu lidí, i co se týká osobností. No a ten satén, tak ten je zcela charakteristický a mimořádný právě pro nějaké opulentnější třeba dny, oslavy, večírky, a nebo tak to klidně můžete vyrazit do práce, pokud to máte ráda. Opět dodáváno ve stejném, se stejným opaskem, vlastně se stejným materiálem, tak abyste si mohla přepásat, jestliže chcete. Pro lepší definici pasu já vždycky doporučuji kožený opasek, ono to udělá jako ještě úplně jiný charakter.
A já mám na sobě šaty, které jsou zvláštní, protože jsou v kimono střihu, takže jakoby hodně, hodně tady volné, hodně, hodně volné, ale v pase potom můžete vyštíhlovat opaskem, anebo také nemusíte, na to už se podívejte blíže na www.legabriela.cz. Pozor, větší boky se do těchto šatů nevejdou a není to pro ně vhodné. Je to lepší na postavy, které mají třeba širší ramena, anebo typ postavy z bříšky, kdy se schová vlastně partie bříška. Oni nemají moc velké zadečky, takže pro ně je to ideální záležitost, ale prosím bez opasku, protože jakákoliv ozdoba v té partii, kterou chcete schovat, tam přiláká pozornost. A jsme na konci. Já jsem překvapená, jak to s vámi opravdu letí. Co vám přát, co vám říci? Já tak vždycky už, jak se blíží ten konec roku a uklízím třeba ten dům a peču to cukroví, tak jako přemítám o tom roce, který byl. Já jsem za něj neskutečně vděčná. Jsem vděčná za to, že jste s námi, že stále přibývá a přibývá sledujících, stále přibývá žen, které se o nás dozvídají. A někdy, když voláte Janičce, nebo když to náhodou zvednu já, protože já mám tu činnost ještě trošku jinde, musím připravovat díly a tak dále, tak to, jak se bavíte o mírách, o tom, co a jak jakoby dobře zvolit, což my tu službu máme, takže klidně volejte. Ale jak pak řeknete, že vám děláme radost a že se na nás vždycky těšíte každý čtvrtek, tak to je taková krása pro nás, to je velká odměna. A my vám za to děkujeme, děkujeme ze srdíčka. Užívejte si ten krásný sníh, který je venku, teda já vím, vy řidiči asi nadáváte, ale běžte se projít s dětmi, s pejskem nebo sami. Načerpejte tu krásu, která v tom tichém okolí, v té tiché přírodě, když půjdete do přírody, prostě tím sněhem jakoby je. Takže to vám přeju, je víkend za chvilinku, no a zítra, kdo je z Opavy, tak na Ostrožné 38 v Opavě se nacházím já, celý den tam budu pro vás, velice, velice se na vás těším, no a příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube Mohra bez mula s Gabrielou. Mějte se krásně, nashledanou.